Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá k smrti vyděšený zíl, a to jsem ještě ani nezačal. Tohle je hra Doom 3, určitě hodně lidí z vás zná. Tahle hra bude tak trošku symbolizovat horor na mém kanále, jelikož určitě nemám v plánu natáčet cokoliv hororovějšího. Vy si možná říkáte Doom 3, to je slabota, to hraje u děti, zahraj si něco pořádného, třeba, já nevím, Amnížu, ale ne. Já když už teda horor, tak chci mít aspoň nějakou tu zbraň v ruce, ne, já to nechci klikat ještě. A Doomu 3 tu zbraň mít budu. Každopádně já střílečky vůbec neumím, takže to bude to samé, jako kdybych zbraň vůbec neměl. Nenapadá mě, jak tohle video ještě dál zdržovat, takže budu muset kliknout na novou hru. A omlouvám se, dám si rekrut, jelikož jakoukoliv vyšší obtížnost bych asi psychicky nezvládnu. Tady tuším video. Video velmi rád nechám, protože ztratím další čas. Bože, tohle bude sranda. Já vám říkám, že tohleto video bude sranda a nevím, jestli bude první a poslední, možná bude i nějaké další. To záleží, jestli se po tomhle videu náhodou nesložím. Hru mám už pár let, dostal jsem před několika lety na Vánoce a od té doby jsem ji nikdy nějak moc nehrál a říkal jsem si, že pokud teda tak vášnivě poslední dobou natáčím, tak bych mohl natočit i ten Doom 3, no. Každý správný let's player nahrává aspoň jednu hororovou hru a je tady intro. Fajn. No. The Union Aerospace Corporation is the largest corporate entity in existence. Originally focused on weapon and defense contracts, new ventures have expanded into biological research, space exploration, and other scientific endeavors. With unlimited funds and the ability to engage in research outside of moral and legal obligations, the UAC controls the most advanced technology ever conceived. No, ve zkratce jsme se dozvěděli, že to je všechno velká sranda. Takže jsem připraven, aha, fajn, takže ještě bude nějaké video. Tohle mi připomíná Star Trek trošku. Roger, Darkstar, descend to 2000, set speed, contact ground on 26972. Roger that, tower. We have them on radar, sir. They'll be landing in a few moments. Tak trošku mě napadá, že jsem zapomněl zapnout titulky, udělám to během hry, ale myslím si, že to bude k ničemu, protože tak nějak příběh jenom na začátku a není vůbec podstatný. Tower, Dark Star on final. No, takže jsem přiletěl v jakési vesmírné lodi, na, tuším na Mars. A za chvilku to začnu ovládat, bože, já se tak bojím. No. A to budu asi já, ne? Jo, nevím. I'm tired of running damage control every time he makes a mess. Right. You're the control. And if that fails, I'm the damage. If that's ne, tak tohle jsem já, jasně. But Kruger is gonna start doing things out. Takový správný voják, no fajn. Ne, já už to ovládám, ach jo. Dobře, takže chtěl jsem zhrnout ty titulky. Je to tady? Nevím. Asi to tu... Počkat. Ne, nechci nic zrušit. Kašlu na to. Jdu do hry. Tady je nějaký Lojza. Asi s ním mám pokecat. Erko, jo. A nemačkám Erko, ale on už s ním asi mluví, fajn. Počkat, střelba. Dobře, tak mám jít asi dál. Union Aerospace's premier research facility. To expedite your processing, please proceed directly to reception. Co to je tady? Žádný cíl skenu. Mám procházet dveřma, jo? I'm gonna need you to step on one of those red squares on the floor for a bioscan. Pamatuju si, že tuhle tu část jsem ještě dříve hrával, protože tady žádní zombie nebyli. Takže tady tak nějak vím, co mám dělat, ale štve mě, že... Ale, scan. Ale štve mě, že nemám ty titulky. Asi si je, pokud bude další video, tak už zjistím, jak se tam dávají. Teďka se tím nechci zdržovat. I když bych mohl, že? Teoreticky. Aspoň bych zabil čas. No tak. Fuj. Takže bože, oni to dělají schválně. Dobře, kam teď?
Attention, Director Banks. Že by tady? Tady to pravda otevřeně? Ah, výborně. Welcome to Mars. First time? Welcome to Mars. Vítej na Marsu. Fine. Jsem rád, že mi tady vlastně přivítali. Okay. Dostanu teďka. Teď dostanu ten počítač malý, že? Jo. This is your personal data assistant. You'll need this to access all secure areas. No, tak jsem dostal tu věc, nevím, jak to přeskočit. It'll download directly. It's important, so don't lose it. I see here that Sergeant Kelly has requested your immediate attention. Já se budu na ty hodiny dívat pořád, protože doufám, že to budu muset co nejrychleji vypnout. Fajn, mám tady moje informace. Tu, jo, tohle vím všecko, co tady je. Zapínám otuším tabem, jo. To si dávám až úplně k očím, fakt. Dobře, tady jméno. Jmenuji se velmi originálně. Dobře, to s tím se nebudu zdržovat, jdu dál. Předpokládám, že jsem. Sakra, z tebe bude určitě zombie, že? Jednou tě zabiju, vidíš. Tak jo. Další. Tady je lidi. Se všech těch lidí budou monstra? Ne, tenhle bude vypadat hrozně, jak bude zombie. Tak jo. But I've been authorized by the board. No dobře, já to chci přeskočit, tak fajn. Proč to přeskakuju, abych mohl zabít čas. Co je tohle? Nic, tady nemůžu jít, co takhle jsem. Level 1, co? Aha, špatné povolení. Co je tohle? Ah! Člověk. Excuse me. Fuj, ty dveře se otevírají tak dramaticky, mi to štve. Co to? Nový, no, kašlu na e-mail. Omlouvám se, že skoro vůbec nemluvím, je to tím, že mi brutálně buší srdce a opravdu to bude sranda, až narazím na ty zombíky, mi ukazuje, že mám i tudy, jo, tak fajn. Brouček. Kam teď? Yes, I'm trying to reconfigure this little guy. I can't talk now. Oh, tak tohle bude můj kamarád určitě potom. Úkol dokončen. Kam teď? Počkat. Tady. Took his sweet time, Marine. Now, here's the situation. Another member of the science team's gone missing. Vůbec nevím, co mi říká, ale mi to fuk. Protože za chvilku budou stejně všichni mrtví. Ty kam mám tuším za tím broučkem? Hodný brouček, kam jdeš, brek pavouk. Kdyby jsi měl o 4 nohy více, tak tě nenávidím. To dnes nemůže být více, kteří to potom přežijou, ať můžu mít svůj partu vojáků. Prostě tady v těchto hororových hrách prostě musím být pořád sám, to je strašné. A já se tak bojím, nevadí. Jako, vy si možná říkáte, že jsem srap, že se bojím u této hry, ale já jsem se bál dokonce i u Guild Wars 2, kdy jsem poprvé vstoupil do Blaze Ridge Steps, jak mi tam nad hlavou lítal ten obrovský drak, to jsem byl taky úplně mimo, takže tohle to je něco mnohem horšího. Já můžu běhat, to je fajn. Protože to není fajn, to znamená, že budu muset zdrhat před něčím, ach jo. Dobře. Level 2, fakt jo. Výtahy. Aha. Fajn. Tak tady už myslím přijde k tomu velkému zvratu. A já nahrávám jenom 8 minut, oh bože, tady budu... Doufal jsem, že to bude vypadat tak, že mě to bude trvat, než se dostanu k těm zombíkům, pak nahraju 5 minut se zombíkama a vypnu to, protože už bude video moc dlouhé, ale vypadá to tak, že to tak nebude. No jo, jen se nahrávají klidně dlouho, nevadí. Hra uložena, no jo, no. Hra uložena. Welcome to the dungeon, Marine. Most unexciting. Nedáš mi zbraně? Já bych docela rád dostal zbraně. I'm gonna need you to grab some armor and secure your pistol before I can pass you through security. Okay, grab your gear. Ah, tady. Už mám pistolku a baterku. Můžu mít jenom pistolku nebo baterku, to je v této hře to nejhorší, co může být. Protože tady jsou všude bude tma. Aha, to je super, to je úplně nejlepší, takhle to přijde zombie a já mu dám
Jo, jdem mu vpalím hlavu. Předtím, jasně. Just follow the main passage through the underground. Nemůžu projít, nebo co? You'll have a quick evac. Přístup bude přen, to je špatné, kudy teďka. Cože? Ach jo, ono se to otevřelo. Dobře, ne, tak. Co, tak vážně, jo? To budu chodit v těchto těch místech a tady po mně budu chodit příšery? To ne, to, počkat. To bude, no, myslím, že bude strašná sranda se na tohle video dívat, protože až tady přijdou ti zombíci, jo? Tak věřím, že se budete hrozně bavit, aspoň já teda se hodně bavím, když sleduju, jak nějaký let's player hraje nějakou strašnou hru a strašně se u toho bojí. No, motorku si nebudu vyplýtávat, ještě mi dojde baterka na baterce a já budu úplně někde. Hey! Stáhni někam, už jsem se tě lék. Super, to vypadá tady úplně pozitivně, optimisticky, krásně, nádherně. Mhm, to bude super, když budou zombíci, to je super, no. Co? Co je to? Vypadá děsně tohle. Nevracím se? Ne, nevracím se. Co to tam děláte? Hej chlapi, co to tam děláte? Vy tam určitě způsobujete nějakou tu biologickou tu věc, že co to všechno zkazí. Můžu to říct, nemůžu, to rozbiju. Asi ne. Odkud jsem přišel? Tam je Jennifer, ne, odsud, takže budu sám. Ach jo, co to je? Ti lidi vypadají hrozně, z nich budou strašní zombíci. To jenom vypadl prout, nic to není, to je úplně v pohodě. Tak. Jenom vypadl prout, to se stává normálně. Ach jo, jestli z tohle bude stávat aj... bože, takhle to bude vypadat na šablu zombie? Bože. Dobře, fajn. Proč já to mám vlastně tak nahlas ty spouchatka, abych to mohl trošku zeslabit, že? To by vůbec nebylo špatné. To... budu jako zombie, co střílí? Bože, kudy teďka? Pustíš mě to, chlape? Tady. Co, já bych měl umřít, ne? Aha, na trošku slíku, fajn. No tak, otevři to. Rychle, chlape, dělej. Dusím se. Jdu na ní tlaku. Level 1 už zase? Jsem tu byl. Já už chci jet. Aha, už jedu, fajn. Neměl bych to uložit? Uložit hru, aha, nefunguje háčky, takže zatím v pohodě. To je už uloženo, jo? Dobře, tak můžu pokrakovat. Že by se to třeba jako už... Přišel jsem tu i? Jak se tudy jezdí? Že bych chlipnul na tu dvojku, jo? Tak je možnost. Přesunuj, aha, super. Natačím asi 13 minut a už cítím, že se chvilku dostanu k fázi, kde budou příšery. No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let them see. You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. Co něco podělalo, že? A teďka? The devil is real. Devil, no, to se super. I know. I built his cage. I'm getting abnormal readings here. This is bad. Oh God! Ne, duchové. Ne. Já se bojím. Ach, já mám pěstí. Co je? Ty vypadáš, budeš můj kamarád? Pojďte se mnou, že? Ne, ty se pro mě štíká na zombíka. To vím. A co to je?
Já tady všechno postřílím. Co to, demon? Ah! Co? Co to? On se... Oh, ne. Ty už jsi zombie? Jo, už jsi zombie, já se vlastně bojím. Umři, no tak, umři tady na železo, teda nebo co to je. Tak jo, já se bojím, mám strach. Aha, ne, stří to on po mě, stří. Umři, je po něm, fuj. All units, this is Sergeant Kelly. We're under attack by an unknown enemy force. Zatím je to v pohodě, zatím se tolik nebojím, ale tady mi se vybavne. Nový úkol. Jak můžu dostat úkol do toho, když jsou mrtví, jenom já jsem to přežil jako největší frajer. Já tam nejdu, asi bojím. Asi budu muset, že? Tady nic není. Prostě to otvírat. Jo. Dobře, tak já tam asi budu muset jít. Zombie! Umři ho! No tak, nedošli na boj, dohaj, dělej! Fuj, dobrý, v pohodě, jdu. Tady něco ohnivuje. Co to bylo? Co to tam je? Aha, ne, to bylo to dano. Já tam nechci, já se tam... Já mám strach, já nevím, opravdu nevím, jestli bude další video z této hry. Takže jo, asi mě to vede jen sem, že? Jednička. Už jedu výtahem, no fajn, co kdyby se ten výtah zasekl a já tady přečkal, než to všechno skončí. Já se to bojím, mají těch strojů, bože, to je... Co to je, co? Motorka? Dobrý, v pohodě. Nic tu není. Co to bylo? Co to je? Musí to rádio tady někdo pouštět rádio, abych vypušil všechny rádio, abych nic neslyšel. Tady umírají. Jak otevřít? Co? Otevřít? Já půjdu zase... Squad leader, give jet rest. Over. Kyslík, ukaz mi kyslík. Command HQ, this is Bravo team. We got one marine down, two wounded. Command HQ, this is fire team 4. We have pinned down Alpha Lab. Command HQ, this is fire team 2. Co to tam děje? Co to je? Já nic nevidím. Co to bylo? Otevři se. Já tam nechci. Command HQ, attempting to secure the area. Co to je za zvuky, fuj. Nechci baterku, prosím. Můžu tě umlátit baterku, že? Umři, ne. Au, to bolí. Není dobrý. Jo. Čeho se vlastně bojím? Já se nemám čeho bát, jsem tady ta největší zruda, která tady může být. Takže to půjdu prostě a všechno tady zničím. Musím se přestat bát. Strach je můj nepřítel a strach je pro nepřátelé, jak jsem teďka někde četl. A nepřátelé jsou zombíci. Co to vrčelo na mě? Aha, dobrý, v pohodě. Ne, já nemám čeho bát, úplně v pohodě. Takže půjdu tady. Dobrý, pohodička. Tohle asi můžu skočit? Jo, můžu. Dobrý, jsem v pohodě, úplně v pohodě, já se ničeho nebojím, já jsem vlastně úplně v pohodě, já se nebojím. Nebojím se, nebo co to je? Kurně, se ty dveře mi klíku, abych se rozhodl, že otevřu sám. Tady, zomboň. Tak dělej, náboje dochází, tak. Nevím, to bylo v Resident Evil, že říkali, že do hlavy. Tak já budu střelit do hlavy, tady radši ne. Ach jo. Co to je za zvuky? Co to je? No to si posvítím. Co tam je? Nebo ne? Hele. Bude si něco dít ještě? Co? Tady je tma. Haló, je tam někdo? Jen se koukne na mě a... Tak tady bude nějaký počítač, že? Baterku. Baterka je můj kamarád. Co tohle? Kdo to řve? Chlape, já bych ti pomohl, kam jdeš? Hej, možná bych ti pomohl tím, že bych tě zastřelil, že? Dobře se to, proč se to neotvírá? Zase, je tam něco? Je tam něco, čím otevřu, čím se dostanu prostě dál? Hele, myslím, že mi to staví most, což znamená, že tady něčemu dojde. Neřvěte lidi, já se to bojím. Noha je! Baterku, už ani střílím baterkou, ach jo. Umři, postřílím ti hlavu. A tady pozbírám všechno možné, co tu je, no tak dělej, jak to vezmu ještě, to nevezmu. Naboje, to je tak dobrá zpráva, že mám naboje. Chtělo být nějaký samopal, nebo
kulomet nebo raketomet nebo něco takového. Aha, tady skáču, tam je kostlivec nebo co to bylo, nějaká plepka. On se schoval tam, jak viděl. Umři. Nemám životy. A, umři, no tak, ne, na boje mi chází. Ty nemůžeš být chlapec, tak já, nemůžeš být. Chce být můj kámoš? To asi ne. Beru to jako ne. Jestli já zjistím, že nějakou záhadnou chybou se tohle video nenahrávalo, tak asi skočím pod auto nebo něco podobného. OK, jdu. Pust mě! Jak ne? Už co, běž někam. Aaaa, co to je, ne? Vstani! Dobrý, v pohodě, úplně v klidu. Co to je? Ne, kam to leze? Umři, hej! Mej, kamo, hej, nechoď, co, máš hlad? Teď jsem mrtvý, jak můžeš mít hlad? Dobře, v pohodě. Jestli se ještě škubneš sebou nebo co takového, tak... Co, on zmizel? Ne, on tady furt je. Dobře. Teď mám jako to povolení, jo, takže už by se ty dveře teoreticky mohly otevřít. Ale chci vůbec, aby se otevřeli? Ah! No a je s tím vším. Co? Aaaaaa! Já se nebojím, já jsem tak pro efekt zařval, já jsem v rohu! Zatlačil mě do rohu. No tak! Pěstí tě! Asi ne. Asi... A kam to spadlo? To haje, je to tady kucha! Ne. Jsem mrtvej, jsem... Doufám, že se to uložilo, jestli to neuložilo, tak asi budu brečet, protože tohle bude něco strašného. Ne, to si zjel mi děláš srandu, cože? Zatím v pohodě? No tak to si to celé projedu znova? To si ze mě děláte srandu. Dobře, takže nesmím skákat tam dolů, fajn. Ta hra by se měla automaticky ukládat, protože... Já to projedu rychle, už vím, co mě čeká. Už vím přesně, co mě čeká, takže už to bude v pohodě. Teď to prostě tak projdu, protože už vím, kde jsou všichni zombíci, všechny znám, přeskočím to, to video, co se, jak se tam promění ten typek, ten Japonec, nebo co to je. A... Budu to muset ukládat, protože... Nejsem zvyklý, že se hra neukládá sama. Jo, fajn. A teď už ti radši pro jistotu zastřelím hned, jo? Tak, dobře, všechno tady poumíralo, teďka se tady všechno mění. Tohle už jsem viděl. No, jsem se zase lekl, když jsem věděl, že to přijde. Prošlo stíhně. Těm lepkama si nic neudělám, že klukama? Spadek. No dobře, otevřete se dvířka. No tak. To je pár hůzky. Fuck. All units, this is Sergeant Kelly. We're under attack by an unknown enemy force. All back to Marine HQ to regroup. Jak se to přebít? Teda, jo, Erkem normálně, ne? Fajn, tak to je dobře. Tady mám jít sem, že? I say again, fall back to Marine HQ and await further. Dobře. Tohle už tady jednou bylo. Já měle projdu těmhle dveřma, to můžu dát Over. Command HQ, this is Bravo team. We got one Marine down, two wounded. Command HQ, this is Bravo team 4. We are pinned down. Uložím to. Nevím, jak to vtipně pojmenuju. Už to není v pohodě. A jdeme dál. Command HQ, this is Fire Team 2. To musím střelit tolikrát, abych je zabil, to je strašné. Sakra, to snad nejde, už tady jednou byl, já jsem se tak vyděsil. Dobře. Fajn. Ty mě strašně děsí ty zvuky, jak tady všichni řvou okolo, jak je to strašně... A tady byl jasně, to je tam, tak to bude vždycky Lojza.
tady je ta ruka, to už mě překvapí, nevím, že tady bude, fajn, tady nějaký příšerák. A teďka si mi tady postaví ten most, že? To je papík, jasně. Neudělal bych mu laskovost, kdybych zastřelil na tak běžel. No to je most, já už se chci někam dostat. Fajn. No tak, stihej to, nechci, aby za mnou něco se rozběhlo. To by nebylo pěkné. Co to bylo? To by nebylo... Aaaa, ty, baterka. Já mám tu baterku, já nemůžu říct, že tady bude zomboň a... Hop, aaaa. Výborně. Životy jsou v pohodě snad, ale brnění ne. Teda brnění, to bude jako výbava. Tady zomboň. Tam se to schovává, že lechat vidí něco. Půjdu na vtru, jo? Aaaa. To střílím do brnění. Tak. Výborně. Ty tam dolů, tam mě teď něco koukne, že? Co to je, tam je? Tam je nějaký chlapík, nebo se mi tam vzdálo? Nevím. Jo, tohle nemám rád, jak tady ty kostry. Ahalalalala, dobrý den, Slojza. Proto se říká, že když máte z něčeho strach, tak to musíte pojmenovat, takže já budu zombíkům říkat Lojza. Ok, už se jich tolik nebojím, už jsou to moji kamarádi, už víme, co se jmenujou, tak... Co to tady vrčí, co to tady vrčí, nějaký Lojza. Dobře. Jo, tady jsem předtím umřel, že? Ale co kdybych tě zabil, bych si prokázal laskavost, že? Fajn. Tady mě něco zabilo, tady byl ten zomboň. Jo. No tak, můžu, že jsem zase nepřebil. Fuj, co to... No, hleme se, co to je. Ou, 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 lalalala. Sakr. Tohle je s nima. Tohle už mi nedělejte, prosím, nikdy. Ne, jsem chtěl tu baterku. Moment, není to jako číslováno? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Takže baterka není žádné číslo. No asi bys proti tím vezmu tu pistolku, asi protože náboje v té brokovnici bych si chtěl trošku ušetřit. Sepí na baterka, no, není to nějaké? Tohle, to nemůžu vzít. Tohle taky ne. Asi bych měl už plát nahoru po žebříku. Oh, fajn. Předpokládám, že ty dveře se otevřou. Dobrý. Tenhle ožije, já jsem si úplně jistý, že on ožije. Mě nepřekvapíš, chlape. Co to? Hej. Je po něm. Sedím se o cokoliv, že ožije. Už ožívá, ne? Aha! Ale ty jsi kamarád, ne? Ne, nejsi. Ale ne, nemám baterky. Tyjo, nemám náboje. Jakmile zabiju, tak budu se uložit. OK. Uložit hru, no už to není v pohodě, to víme všichni, takže to uložím prostě. A vrátím se zpátky, dobře? Dobře. On neožil, překvapivě. Ta hra mě má aspoň trošku ráda. A co to bylo? Ah. Co tohle? Ou. Náboje, patrony. Bože, zomboň to dej, já mám nějaký klíč na ruce. Dobře. Dobře, tak tudy asi projít nemám. V pohodě. Co to je? Co to má být? Co to je tohle? To si ze mě děláš! Nějaká opice... Bože, pryč, tam! Ne, Mario, hned to, že jsem high, tohle. Mám moc, se tě bojím, chlape. Ach, jo, jsem hrdina, marazu. Dobře. Jak se tak dívám, tak už bych teoreticky mohl za chvilku končit. Takže, další. Ne, 10.
dál. Tyhle ty znám z Duma jedničky, myslím, že jsou Impové, že nebo jak se jmenovali. No, ti tady vypadají zrůdně. Jako abych se přiznal, tak mám strach, ale čekal jsem, že to bude horší. Možná, malá šance, ale možná bude i další video. Je to spíš lékačka, než vyloženě strachovačka. I když možná, že to je ještě horší, že? No, já bych si mohl najít nějaké krásné romantické místo, abych hru končil. Tohle rozhodně, rozhodně není. Co to je? Dělejte co? Pohodě. Co to bylo? Umři teda, když neumí. Mě tady škrábe, Jo, je po něm. Já mám málo životu, ale mám plné brnění, dobře. Takže... Natačím půl hodiny asi. Předpokládám. Takže ještě kousek bych mohl dát. Jelikož jsem na začátku měl chvíli, kde nic nebylo. Co to je? Asi nic. Já chci tuto, ano, výborně. Doplním náboje. Dobře. Wow. To nic není, tohle je takový hororový Star Trek, to úplně v pohodě. No, jaký Lojza zase. No, nabíje. No, zase tak strašné to není. To tady dýchá? Někdo tu dýchá. To mi nedýchá, že ne? To musí být nějaký kamarád. Nějaký karamid. Karamidi jsou fajn. Já bych chtěl nějaké karamidy tady. No to jsem se přesně bál, že tady budu se chodit v těchto místech. To na mě skočil do her. Umři. Ach jo. Tak jo, tak víš co? Počkej. Bum. Haha. To nečekal, co? Tak to nabí. Aspoň 20 nabojama, ne, tak 8. Tady je, ale mese, tady jsou věcičky, které nejsou. Sakra. Mě nemohu říct, že tu jsi? Nemůžu mluvit, můžu používat zbraň, ale nemůžu mluvit. Tady něco dalšího, nic, dobrý, v pohodě. To jsem to střelil. Do sudu. Výborně. Jdu tu ještě, tady jsou živí, já to vím, já to slyším. Zombie mi nemluvili. All units, this is Sergeant Kelly. We don't know what we're up against. No, přesně, toho jsem se bál. Tam je co... Jo, duhaj. Fuj, ty duhaj. Ještě střelím, protože určitě užiješ. Lalalalalalala, to nebylo pěkné. Tak to, ach jo, dělaj to. Jo, žiju, ale mám 43 životů, to vůbec není fajn, abych třeba lékarničku. Myslím, že jsem slyšel, že má příští rok, nebo možná ještě až ten další rok, vyjde Doom 4. Takže tohle vyšlo v roce 2004, a už je to takovéhle hrozné. Ta 4 to opravdu asi hrát nebudu. No tak, já umřu. Tak. Si to uložím. Uložím si to a zřejmě video ukončím. OK, podíváme se, co je tady. Nic, zřejmě to takové krásné romantické místo. Je tady sud. Může vybouchnout? Já, může, tak to je fajn, můžu využívat věci pro svůj prospěch. Dobře, takže tady video ukončím, protože asi mám vážně velký strach. Takže možná bude další díl, pokud se na tohleto video díváte a video je na netu už déle než jeden měsíc a není tam žádné další, tak se rozlučte s tím, že by nějaké další bylo, už nepřipadá úvahu, ale šance tady je, že nějaké další natočím. Dobře, takže já se s váma loučím a hrajte dlouho a blaze.